Nazdar lidi. Čau. Posledně jsme tady stavili domeček startovací a dneska už nám zbývá poslední věc udělat a to je startovací čára. Taure, současně cílová čára. Jo. Vidíš tu cílovou čáru, to prostě asi nebudem řešit, že? Jo, to bych neřešil. To bych vždycky projel jako tady tím. A bude vítěz, kdo projede tady tím. No, no. Jinak abyste lidi měli představu, jak jsme si to s Honzou vymysleli, tak jsme si říkali, že bychom sem do země dali písty, které by vysunovaly ten led, aby při startu mohli všichni přijet, zarazit se o něho a pak se zmáčne čudlík, který to s nějakým zpožděním zasune a nahoře budou lampy, které se budou postupně rožínat jako 3, 2, 1 start a zasunou. No a třeba u formuly to tak je taky. No, přesně tak, když si představíte nějakou prostě... Možná nějaký zvuk ještě bychom tam chtěli dát, uvidíme. Jo, to je fakt nějaký jukeboxy bychom tam mohli dát, aby to třeba při každém rožnutí každé té lampy nějak bouchlo. Máš ty písty, dáš je tam? Jo, dáme tam. Ať nespadnou díry. Jsem ti to nechal, aby se to vysvětlil a teď to postavíme. Jo. Tak. A... Myslím, že tady budeme se... Jo, počkat, my jsme vlastně chtěli tady tu kabinku, že? Jo, teď jsem skoro spadl. Pou. Tak. Ještě o jedno, ne? No, tak to je bude torčový výtah. Jo, jasně. Tady vydal teda asi plný blok. Jo. Mhm. Asi aj na druhou stranu, ať je to takový stejný. Jo, dáme to. Místo těch schodů. To zatím postavím do výšky. Jo, postav. Kejko. Tady mě teď napadá, že ten... No. To světlo bude muset být přece víc vepředu. To je fakt, abys to viděl. Abys to viděl. Tak tady postavíme ten nějaký oblouk, ne? Jo. To už máme v ruce. To je fakt, takže... Takovej nějaký... No a tím pádem ten redstone výtah nepotřebujeme tady, ale... Jestli spíš třeba neposunout ty písty. Tu čáru posunem, no. Že tady necháme, tady postavíme ten oblouk, protože tady bude ten torčový výtah. Mm-hmm. A ty písty jenom posuneme kousek sem. Jo, to... Já si vezmu vodíčku. A řekni, jak se ti na to dobře dívá. Jo, řeknu, jak se na to dobře dívá. Z kterého? Z které vzdálenosti. Mhm. Vodíčku. Formulku si vezmu, ne vodíčku. Jo, to není loď, to je formule. No, pokud to bude ty lampy v úrovni střechy, tak bych šel někam sem zhruba. Jakože kam? No, tady bude... Sakra. Jako ta čára. Jo, tady někde v těch místech bude ta čára. Jo, tak tam dělí linku, no. Jo, dělám designovou linku. Jo. Ha, to nám vyjde i dobře, že tady už je ten materiál, tak můžeme stavět rovnou. Jo, že to nemusíme zaskládávat. Přesně. Protože tady to levitovalo v tom vzduchu, to nebylo nic moc. Mhm. My jsme tam udělali nějakou stěnu, ale tak... Jo, ale takhle to je lepší. Jo, asi je to tak lepší. Určitě. Jo, to je jasný. Ten strop bude muset být teda trochu vyšší, protože tam musíme schovat ten redstone. Jo, to nějak udělám. To teďka tak na něm stojím, no. No, možná bych to udělal trochu nižší, než vyšší. No, bych to nechal takhle rovný, to myslíš, že ne? No, takhle rovný, ale ty glowstone lampy budou ze spodu. Jo, to jo. No, tady tak. Takhle. Jo, přesně. To je pásky. Třeba spojíte pak nějak halfblockama nebo něčím. Přesunul ty písty? Jo. Třeba tady ti to trčí o dvě a tam jenom o jedno. To bych zkrátil asi. Takhle. Aha, tak jo. Já jsem ti nevím, jak to trčí. Mhm, jo, tak to zkrať. Ježiš, já jsem spadl. Říkal, že tam ty písty dal, oni tady nejsou. Já jsem jenom vzal. Jo tak, jo. Já jsem je vzal, pozbíral a teď jsem je tam šel dát, jenže jsem si všiml té příšerné věci, co jsem tam stavil, tak jsem to nemohl nechat jenom tak. Jo, to je jasný. Tady bych si udělal nějaký schody. No, jsem to už začal. Přemýšlím, jak to zapojit. No. Už vím. No. Nesmíš dýchat, no. Nedýchám. Paráda. Tak se předvěď. Takhle. A
málo místa. Jakože tak. Tak si tam udělal lineu ještě dozadu, to nevadí. Jo. Tak jo. Tady takhle. Jo, to by mohlo být. No a teďka, když budem kopat tady. Schody dolů asi, jo. Ne, schody dolů, tady je taková to, taková lajna. To udělám asi z bridku. Jo, jo, vím, co myslíš, jo. Aha. To, aby jsme mohli chytit ten signál, že od těch pistů, který půjde sem. To tlačítko by dáte na ten sloup, co myslíš? Jo, může být. No, aby na to dosáhl hlavně ten krajní, že jo. No. A může být kameny, aspoň nebude tak moc výrazný. Jo, dal bych kameny určitě. Macha, máš tam někde zombíka. Jo, už mě kouchl. Se skočím vyspat. Skoč. Spím. Amry. Jsem přehnal. Může tady ten stůl být nějaký designový osazení? To ti bude potřeba. Víš tady. Jo, můžu udělat u všech designový osazení. I když ne, nebude. A nebo ten čudlík dej vedle toho sloupu, tady na tu zem. Dobrý, ale to vyšlo. Jsi jistý? Jo. Tak jo. Jo, vyšlo to. Tak jo, dobře, budu ti věřit. Jo, jo, věř, věř. Sice nerád, ale budu ti věřit. Já vím, že nerád. Tady vedu čudlíkovej signál. No a tam musíme udělat ten switch, ne? Takovej. Na co? No tak máš čudlík, když se ti vysune a zasune. Jo toto, jo. Ale my potřebujeme, aby sklíkl a on se přepnul. Jo. Takže tady to musí asi vykopat mnohem víc. Mhm. Ještě, že to nemáme to prosklený. No, to by nešlo teďka stavit. No. Nebo z vody, že? No. Jsem úplně v tahu. Jenom lidi, abyste věděli, jak původně jsme to měli udělaný na vodním systému. Teda úplně původně to bylo ledový, pak jsme to předělávali na vodu a teď je to zase ledový. Jo, my se totiž tak parádně rozhodní. Původně jsme to totiž udělali z ledu a zjistili jsme, že se to ne úplně dobře ovládá. Tak jsme to chtěli předělat na vodu, aby to bylo líp ovládatelný a ne tak zběsilý, tak jak to je teďka. Ale na té vodě nešlo vůbec předjíždět, protože bylo v podstatě nemožné tam udělat chybu. Takže jsme to přidali zase zpátky na led. A já budu potřebovat ale normální písty a ne sticky písty. Já skočím vyrobit. Jo. Ale lidi, kdyby vás napadlo, jak nějak vylepšit ovládatelnost těch lodí, aby byly furt dobře rychlí, ale ne tak byl by ovládatelný, tak určitě nám napište nějaký tip, protože my jsme to zkoušeli dávat třeba solusem pod ten led a to nefunguje. Ono funguje jenom, když pod solusem dáte led. Tak je to ještě pomalejší. Je to ještě pomalejší. Takže pokud znáte nějaký takový tip, který by to mohl ještě vylepšit, tak se určitě ozvěte, protože nám to fakt hodně pomůže. Co jsem přišel dělat? Písty bez toho, sticky. Jo, ale to asi neudělám, protože tady není cobblestone a já nemám normálně. Aha, tady je cobblestone. Ale nemáš stejně železo. Takže musíš skočit pro železo. Jsi až prdel. To zvládneš, tam normálně peklem skočíš, no. To je fakt, já jsem dlouho nešel peklem. No. Já si zatím tady postavím ten můj systém. No dobře. Postav si tam svůj systém. Doufám, že to je ten správný systém. Není to ten správný, to je takový ten s těma dvěma torčkama. Určitě. Tak, jo, určitě. Ten dělá to. Ten dělá z blikacího systému. Páčkový systém. Tady toto máš jenom switch, toto máš buď to, nebo to. Dobře, dobře, dobře. Já jsem to dělal na té bráně teďka hodněkrát, věř mi. No já vím co, no dobře, já ti budu věřit. No potřebuješ takový ten čtvereček, aby když jednou klikneš čudlíkem, aby se to přeplo. A pak klikneš po druhý čudlíkem, tak se to přepne znovu. Mm-hmm. Takže ten pís bude buď otevřený, nebo zavřený. Nebo počkej, nepotřebuješ. No jo, potřebuješ tohle. Protože ty klikneš čudlík. Zkusím. Počkej.
Jako jo, tohle bychom potřebovali, ale musíme přijít na to, jak my teda budeme ten používat. Protože ty písty budou asi furt vysunuty. Mm-hmm. Jako, ne, furt schovaný. No. A ty když budeš chtít udělat start, tak přijdeš a zmačneš čudlík. Mm-hmm. A oni se ti vysunou. No. A ty pak musíš udělat nějaký cyklus. No, prostě že klikneš jak páčku, a tam už je rovnou páčku, ne? Nedáme tam páčku. Že bys tam měl jako páčku a ty písty by byly furt zasunuty. Ale to ti nepomůže. Pomůže. Protože ty musíš, potom když budeš jezdit ty kola a ty písty by byly vysunuty. No ne, však ty zmačneš páčku, oni za chvíli zajedou. Pak zmačneš páčku, oni si zase, jakože... Zase vyjedou. No, no, no. Takže prostě 3, 2, 1 start a teď budou furt zasunuty, dokud nevypneš páčku. To je přece jako dobrý plán. To byla? Asi jo, já nevím. Mě to dneska nemyslí. Jsem se ztratil v takhle. Jo. Já tě zafajovat nepůjdu. Mám tady hlavně stack bloků železa v tom. V Ender Truhle. Jo. A to je vlastně jediné, co potřebujeme, že? No, no, no. Tak dřevo tam bylo a redstone taky. Cobblestone nemám. Víš, jakože my potřebujeme, že tam přijedeš a ty písty budou vysunuty. Zmačkneš páčku, 3, 2, 1, start. A jsou dřevo farmě, tam jsem nechtěl. 3, 2, 1, start. A oni se zasunou a zůstanou zasunuti. No. Jo, tak jo. Asi jo. Zastávka, zastávka. Hej, kudy se jde s peklem? Do toho? Já už vím. Jo. Už vím, už vím, už vím. Ještě tady máme více důlky všude. Ale stejně jsem se ztratil. To je fakt, že my bychom tam ten přepínač dělali zbytečně, my bychom to mohli mít na čudlík, no. Ale stejně bys to přepínal jako páčkou. Mm. Sice by to asi vypadalo líp, ale asi je to zbytečný. Yeah. No, já ti teda teďka vyvedu tady ten signál. No. No, ty písty už nepotřebujeme přece. Ten signál a... Já jsem tam udělal takový tunel vlevo, vidíš? Jo, jo. No však to je zase tvoje práce. Moje práce dělat tunel? Jo. Tak já to dělám. Nebo jakože tvoje práce už tady s tím redstone, nebo mám to tam postavit i tam? Dobrý, stav. Tak zastav, jo. Co můžeš. Ještě takhle. No a my chceme, aby to udělalo cink, cink, cink. Teď mě zhodil. Ne, ty zhodil mě. Ne, ne. Že tady musí být jenom torčový výtah, ne? Směrem nahoru. Mhm. Jo, a tu dělá cink, cink, cink a pak se toto vysune. Jo, tak to je v pohodě. Jo? Mhm. Uděláš ten torčový výtah? Jo, stavím ho. To nebudeme dělat zbytečně komplikovaně, protože máme dost repeaterů a tak. Takže to udělám prostě na jeden signál. Jo, tak jo. Že prostě tento povede tady k tobě. Udělá ti to, co potřebujeme. Jo. No a my potřebujeme udělat to, že... A tady povede ten zpomalený. Jo, máš to v tom očividně přehled, tak já tě nechám pracovat. A ty si hrát nahoru. No. A překrát jsem spadl. Třeba jedno místo. Víc místa. Víc místa? Mhm. Akorát už si nepamatuju, jak se dělá ten jukebox. To si taky pamatuju. To bylo myslím, jo, to bylo jenom dřevo a do prostředka ten redstone. Jo. Já vím, ještě jo, s diamantem je toto, ten přehrávač disku. Jo, s diamantem jo, no. A to mi nechceme. To mi nechceme. Já nevím, jestli to tady není. Máš ten glowstone? Jo. Vidím ho tady někde. A je prostě málo místa. Kolik tam mám dát těch lamp? 3 nebo 4? 3 bych dal. Jako 3, 2, 1, start, co a 4.
Však to není 3-2 na start, to je 3-2 start. Jo, určitě? Já bych dal 3. A by se líbili 4. Tak to rozpočítám, aby to vypadalo hezky. To točí bude cink, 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 cink. No, ale jak to sem dáš, jakože? Co? Když to budeš dát ob jedno, tak to nevíde. Určitě? No. No, nějak to tam dostav, dej tam klidně 4, já to přežiju. Já se mrknu, jak to tam vychází a uvidím. Mhm. Jak já to s tím tady provedu? Jo, ale toto asi musí stačit. Já to ti potřebuji, jak ty si to tam zpomalíš. To já nevím. Já se jdu za toho podívat. Že 3, jo? No, nebo jak chceš. Jo, to by šlo, 3 jsou v pohodě. Vypadá dobře. Dobře. To máš na schvál ty dvě nad sebou? Jo, já jsem tam dával jako vymezovací blok. Je tak. Že si by nešla být, aby byla zapuštěná, ale... Nešla. A ty jsi tady udělal ty hall bloky a já teď nevím, ono to půjde zapojit. Já tam musím udělat... To je takhle tu lajnu. Hej, úplně jsem teďka asi vymyslel. Jo. Dáme to tady tak, co myslíš. Jakože dáme cink. Cink a pak ještě tady ty dvě budou jakože. Že no a zapojíš to, když budou takhle vedle sebe? Jo. Jo? Jo. Tak tam mám dát teda. Dobře, ale by to tady nevychází, že ještě tady ty musí být dvě. Nevychází to? No, že to není uprostřed. My to máme přece 8. Jo, to je fakt. Takže tady na tu stranu? Podívej se nahoru. Mi to ukopal? Ne, neukopal. Ne, sam, tady na tu. No, tady druhou. Mhm, sam. Jo. A tím pádem tady tuto mám posunout o jedno doleva. Jo. Jakože jo, prostě blíž k tomu. To nám už spadne dolů. No, chtěl tam dál. No to je fakt, no tam dál ze spodu. Tak. Takhle jo. Mhm. Tam musí být ještě tady ty bloky, abych potom já mohl táhnout ten redstone. Jo, no to tam bude muset být trochu větší. Akorát teda nevím, jak uděláme to zpomalení, aby to bylo... Těma repeaterama. No. To já tady není moc místa, ale já vím, jak to uděláme. Uděláme to... Uděláme tam tu line, co jsi tam tím měl předtím, že tady na tu stranu to bylo delší. Mm-hmm. Třeba o ty dva, ať je to stejně jak tady ta střecha. Mm-hmm. Protože mi bude muset rožnout, že jo, krajní, střední. No. Máš half bloky ještě? Jo. Tak to tam dostav. Mám 6 jenom. Máš crafting? Ne, ale mám dřevo. Já taky. Mám surový crafting. Já taky. Já jsem ho vyrobil, jo? Jo, viděl jsem. Proč tady zvedáš takhle? Tak na to můžu na ten redstone, ne? Tak redstone můžeš dát. Jo, jasně. Tam dole je to teda nachystan, jo? Mhm. Nebo jakože bude se to odvíjet tady podle toho vrchu. Jo, tak doděláme ten vrch. Si říkám, jestli to mám dát. Ne, dáme to takhle. No. Máš ten crafting, asi dám taky pár half bloků. Jo. Tady musíme dát tady nějaký repeatry asi ještě. Mm-hmm. No, v podstatě tady ta první se může zapnout v pohodě. Takhle. Mm-hmm. Zapne se, že jo? Jo. No a teďka musíme ale odtud. No ta druhá bude zpomalená, aby to takhle. Ne? Jo, no a tam musíš dát ty repeatry. Jo. Aby dala repeatry aj tam, to je takový pomalejší všechno. No tak no. Tady ještě dva. Já zase budu muset víc zpomalit tady toto, protože když byly tohle zpomalený, tak... A to bych asi načasoval až potom, uvidíme, jak to bude fungovat. Mhm. A teďka to tady jenom asi obběrem takhle. Blok a redstone.
tady to může být do jedno širší. No jako může, ale musíš to tady zase zešířit těma houseblockama. Já to rozšířím. Sice to už bude pěkný oblouk. No. Pořádný, ale tak se nedá nic dělat. Už mi to nepotřebujeme širší, ne? To teďka dáš akorát takhle. No. Už jsme to měli zašiřovat. Nevím. Možná by to bylo mít vidět, ale jo, tak necháme to takhle. No já řekl, abych tady potom postavil to nějakou, jako víš, střelící to třeba zastřešil. Jo. Tak asi to dám zkusit zapnout, no. Jo, jen. To je hustý. To je hustý. Viděl jsi to? Ne, mě tady zabíjí zombík. Aha. Už to ještě jenom, abych jsem se díval na písty. A ah, počkej. Jo. Vypadá, že má díra. Bacha. Je. Měl říct dřív bacha. Je. Dobrý, já mám hlínu, to opravím. Jo, starou spoji. Tak ho pojď se dívat. Počkej, tady jsou ještě ty. Ty bloky tady chybí. Jo, to jsme pak opravili. Ne, musí opravit hned. Máš ještě dost repeaterů? Jo, afo. Dobrý. Tak díváš se? Jo. Teď jsem to klikl. To je pohoda. Že by tam dal nějaký ten zvuk. Jo, ten zvuk tam máme určitě. Já jdu zatím zapojit asi spodek a můžeš tam nějak vyřešit ten zvuk. Jo, zapoj spodek a já tady vycraftím ty lampy. Máš tam nějaký repeatery ještě? Jo, ti dám, když si přijdeš. Jsou tady. Kolik potřebuješ? Stačí 8? Kolik mi dáš? Já opravdu nevím, kolik potřebuju. Chceš tak přijít pak ještě? Jo, to asi bude stačit. Dřevo, šup. Začnou 3 ty jukeboxy, že vlastně? Jo. Možná tam na to být dal dvojtej zvuk, ale to jenom, jestli ti to vyjde. To bych tam dal spíš jiný než dvojtej. No, nebo. Akorát nevím, jak to na to zapojit. A já to vymyslím. Dej to jenom na tu lampu, ne? No jenže pod ten jukebox se dává ten blok, který určuje zvuk. Jo, to je fakt. Já vím, jak to udělám. To půjde tak. Můžeš máš na ten čudlík? Jo, jdu na to. Ono to funguje. Máš to ještě? Jo. Dívej, i písty už se nám vysunou, jo. Pusty. Tvak. Ještě jednou. Jo. Třeba by to zapl ten signál. Mhm. Slyšel jsi to? Jo, to je hustý. Výborně, akorát teď to bude nějaký komplikovanější. Komplikovanější. Protože tam ten první byl v klidu. Že bude vadit, když to bude zpomalený ten druhý samotný redstone, ještě glowstone lampa, ještě o jeden signál míň, když tady zruším ten píst. V pohodě. Teda repeater. V pohodě. Jo? Jo. Já tady potřebuji toto. Potřebuji to napojit. To je potřeba spočet, nevíš kolik tam je těch torček v tom výtahu. Nemám tušení. To můžu prokopat, můžu. Takže to je jedna. Jedna, dvě, tři. Čtyři, pět. Šest, řekněme šest. Dívá to prostě trošku dřív. To nebudu počítat, dělám to trošku dřív. Prostě trošku dřív. A já se asi skočím ještě vyspat. Jo, skoč se vyspat a pak mi zase cinkni. Jo. Můžu dveře, můžu v klidu spat.
Spíš a dívej se, kde je měsíc. Kde je měsíc? Tak 30 vteřin před úsvítem. To stihnu, to stihnu. A spím, spím. Ale lekl ses. Jo. Tak, myslím, že by tak bylo ve skutečnosti. Když už je ráno, ty už nemůže spát, když tady těch monster je. Tak jo, tak já ti jdu kliknout. Tady skrýš rám zádech. Kryju tě. Paráda. Tak jo, můžu klikat? Ačkej, ještě jsem tady to zombíka. Jo. Tak jo, klikám teď. Ještě dřív. Co ještě dřív? Pisty. Zvuk je v pohodě, ještě teda bych dal ten jiný tón tam. Jo, já jsem právě teďka tam bez tónu, takže můžeme změnit jakýkoliv. Jo, ale... tak to je paráda. Stavíme zase půl hodiny vybíráním tónu. To jo, já totiž nevím... Čím se ty tóny všim mění, jo? Jenom tím blokem a pak jak na to klikáš pravým. No to vím, ale... No zkus to spustit zase. Mm-hmm. Testuj písty a testuj tóny. Jo, já testuju. Brzo. Já ten ledový je ten byl hodně dobrý, ten cink. Ještě... Mám dát ten led pod ty dva? Jako cink, cink a pak nějaký jiný? Jo, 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 jo. Protože to dřevo třeba nebylo vůbec slyšet, ten první. Já teda nevím, jak se... Já jsem ho neslyšel, já jsem právě myslel, že se tam nic nedalo. Ne, tam právě bylo dřevo. Aha. Nahoru. Vždycky to na to nastavit, aby to fungovalo. Aha. A nechceš, abys tam to zvyšovalo? Chceš, aby ty dva tony byly stejny? Jo. Ještě dvakrát. Stop. Tady je husté. Ten začín je lepší, no. Okay, zkouším. No a když dám tenčí, že bude prostě tin, tin, tin. Mhm, jo, to bude nejlepší. Že já tam dám taky led. To je led, jo, tady ten. Mhm, to je led, to je ten nový zvuk. Hustý. Aspoň mám teda pocit, že tam byly nový. Ještě vám byla nějaká kytara, ale ta by se sem asi nehodila. No, to je vlna, to by se sem nehodila. Zkus. Zkouším. Co myslíš? Ještě tenčí nebo trochu jiný ten? Trošku vyšší. A to hlavně musím nejmout, ty písky se mi teďka rušilo. Tak jo, mám tam nakalibrovaný další zvuk, tak zkus. Až bude mít čas. Jo, jo, už jdu na to. Už taky by to mělo být písky líp nakalibrovaný. Teď se to jenom zasná. Tady to vypadá úplně hustě. Mhm. Opisty nefungujou. Mně se nelíbí ten zvuk. Do pytle tady ty pisty musí být. Nemusí. Tak. A co se ti nelíbí? Počkej, já tady ještě vyladím to. Jo, jo. Jednou věc otestuju, ty si zatím testuj písty. Mhm, to by šlo. Každý si budeme toho. Hleď si svýho. Budu si hledět svýho. Takhle.
14. Musíš si pamatovat, že tam je 14 repeatů. Zahraješ za to, za skladby. 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hej, to se sem nevleze. Tak tohle si to zvětš, ne? Jo. A já, optimální tón. A dej. Až budeš mít čas, tak to zkus odpálit. Mm-hmm. Jenom tady. Když se tam kopeš, ty jo. Zachováš na konci toho kopce. Už končím. Chceš ještě repeatry? Ne, dobrý. Stačí to? Repeatry mi stačí, no. Potřebujem tady naskládat někam 14 repeatrů. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Pět, šest, sedm, osm, devět, deset. 11, 12, 13, 14, paráda. Šlo už poslední je bez tiku, ostatní jsou raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři. Kde tady ty svítí, jo? Tady jsou napájeny. Jo, to je vlastně, tady mají zapojený. Aha. Tak a teď to s tím budu muset ještě změnit. Tady ty dva ukupu. A dáme sem. Jedna, dva. A tiky tam přidej. Jo. Tady to má být bez tíku, jinak všechny mají být na max. Jo. Teď to funguje. Takže lampy zasly a my jsme zaražení. A teď přijdem, že to chceme zapnout. Jo, a zmášneš párek. Zmášnu párek. Jsou zaražené a čekám. Sakra. Moc brzo. Ale tam vůbec ten signál nešel k tobě. No, a vidíš. Tady. Tady je slabý repeater někde. Tam flákně jde navíc. No to mi pak nevíde můj tík. To tam musíš ubrat jeden tík, že jo? No. Tak. A kdy to předtím šlo? Já jsem to tady zvětšoval. Já tam třeba těch repeaterů hrozně moc. Však já tady zvětšu tak. Tak. Jo, když myslíš. Jo, to má tam v hlavě. To bych chtěl vidět. Tak, teďka. Nemám teda zároveň s tím. Že to cinkne, hned se to stáhne. Jo, dej. No, můžeš to testovat? Jo, můžu. Pro mě to zní dobře, ten zvuk. Jo, zní úplně parádně. Ale to by to furt nejede, že? Já jsem to ještě nespravil. Tak jo. Tak já to tady zatím za to. Já už to mám asi hotový, tak já to tady zaskládám, tak tady nerec to není vidět. Mhm. Já už taky finišuju. Jo, taky už máme na čase. Mhm. Líbí se mi ty zvuky. Ty zvuky jsou fakt boží, no. Zda ještě tady trošku torčku, no, protože tady úplná tma. Mhm, jo, toho torčku, tam sice nepolezem, ale... No. Ať tam je prostě teplo. Ať tam nechrochtá někdo. Ještě trošku dřív to tam prsknu. Tak. Teď už bych řekl, že by to mělo být v pohodě. Jo. Jo, teď je to úplně boží. Tak. To je štěstí, jaký, že to děláme z toho packit, že se nám to nerozteče. To bych se asi zbláznil, tyjo. To jo, no. O tom, co to tam celý vyskládá, že ono by to začalo roztíkat. No. Nejenom bys jezdil, měl bys tam vodu. Tak jo, já to mám tady komplet. Jo, já to tady zastřeším a jinak je to taky hotový. Srupe, ještě k tobě, jak to vypadá, to aspoň fanoušci vidí, jo? Hm, asi neuvidí už. Vůbec? Jako jo, kousek dát, to je nechám odkopaný. Se budeš projeli z té strany a nakoukneš tam z toho spodku. Nevyskočím.
Ukaž, jak jsi to tady hezky zapojil. Tam je takový prostě. Jo, prostě je to tady změť. Změť drátů a koleček. Jo, kabelů a jo, tady vyvěrá redstone signál. To je pěkný. No, jsi říkal, bych to zastřešil jenom takhle. Jo, jo. Že teda musíme trošku upravit ten spodek, protože tam je čouhá jeden ten. Jo, tak to vyhlá tady takhle, jakože tak. Tak. No, když máme jenom takhle. No, no, no. A dopředu od toho uděláme taky. Jenom ale jeden, tady tak. No, takhle. Jo, tak je to pěkný. Ještě možná bych dal sem. A sem. To by šlo. A jo, teď je to pěkný. Jo, jo, paráda. Tak já jdem si to zkusit. Nikoho ani nenapadne, dělat sem vykopávky. Loď. Máš stáň na startu. Počkej na mě, já si beru zase mobilovou oblíbenou. Hodím tam pěkný filmový záběr. Ještě skopeš ten crafting? Ne. Já ho skopu. Tak jo lidi, to máme závěr. Ani jsem nevěřil, že se nám to povede dostavit dneska. Počkej, ještě jde po nás zombík. Ne, já jsem nějaký to zombík. Já to nemůžu. Ale to hustý, že jsme to stihli, no. To je mazec. Tam teď nemůžu nastoupit. Už. Tak se lidi mějte a příště. Čau. Čau.